Vítám vás lidi u dnešního videa, kde budeme rozebírat intenzifikační techniku, která se jmenuje FST5. Byl jsem na tréninku u našeho Classic Physique profíka, který mě štve, protože minulý rok dosáhl toho, co jsem chtěl dosáhnout já, Patrik Herčík, a získal profesionální kartu, nominoval se na Olympii a tam skončil na výborném umístění. Každopádně měli jsme společný trénink a on mi představil tuhle techniku. Takže na jeho počest a na jeho poděkování, protože to byl krásný pump, krásná bolest, svaly hořely, až mě z toho malem vypadly oči na zem, jsem se rozhodl, že pro vás natočím tento krátký tutoriál a tuhle intenzifikační techniku vám představím. Takže jdeme na to. Co jsou intenzifikační techniky? Intenzifikační techniky jsou například schozený série, super série, vynucený opakování, 21, částečný opakování, kontrakce. Je to úplně jedno, je to prostě obecně něco, co není úplně klasický tempo, klasický opakování, který děláte v rámci celého tréninku. To znamená sekunda nahoru, pěkný podržení, sekunda dolů, protáhnout sval a dokola 15 opakování. Intenzifikační techniky jsou nějaký speciality v jiném rozsahu pohybu, v jiném tempu, v jiném počtu opakování, kde vlastně intenzifikujete váš klasický trénink. To znamená, že přidáte tímhletím objem práce, zvýšíte intenzitu většinou až do úplného nějakého šíleného vyčerpání a přetížení pro daný sval. A to znamená, že když chceme zařadit intenzifikační techniky do plánu, měli bychom postupovat následujícím stylem. Za cílem zvýšení náročnosti tréninku, za cílem zvýšení objemu práce, anebo v rámci změny tréninku, aby nás trénink zase bavil, protože to byla velká nuda. Jeli jsme pořád to stejný, pořád dřep, bench, tah, 7 opakování, 110 kilo, už mě to nebaví, už mě to sere, už to neroste, netěším se na trénink, necítím se like a superhuman a potřebuju nějakou změnu. Potřebuju shock the muscle, jak říká Arnold. Potřebuju nový impuls, potřebuju novou srandu, potřebuju novou zábavu, potřebuju se na něco těšit, potřebuju změnit nějaký styl tréninku, abych si zase vykouzlil úsměv a svaly zároveň přetížil správným stylem. Šokoval je nejen v rámci mý hlavy a zábavy, ale opravdu udělal i něco pro moje svaly. To znamená nepřehánět tyhle intenzifikační techniky a přidávat je zřídka navrch k vašemu plánu. Z těchto intenzifikačních technik by se určitě neměl skládat celý váš trénink. Stejně jako prostě by neměl být celý váš trénink do selhání, kde tyto intenzifikační techniky většinou bývají. Takže FST7, co to vlastně je? Je to 10 opakování s 10-sekundovou pauzou, 5x dokola. Dohromady tedy 50 opakování místo klasické série. To znamená, že vy pojedete třeba 4x10 na vaše klasické bicáky a potom se můžeme podívat v praxi, jak bude vypadat zařazení této techniky navíc, abychom ty bicepsy nebo další svaly rozsekali na totální prach. Let's go! Vyzkoušíme si, jak to bude fungovat na upažování s jednoručníma činkama na ramena. V tomhle případě mám pocit, že s jednou váhou všech 10 opakování by nebylo úplně optimální a proto jsem si tady před sebe na lavičku připravil 16, 14 a 12. Uvidíme, jak to půjde. Začnu samozřejmě s 16, zkusíme dát 10 opakování, krátká pauza, potom asi pravděpodobně schodím 10 opakování a posledních 40 a 50 dám pravděpodobně s 12. Těším se, na ramena si myslím, že se tahle série bude opravdu hodit, protože ramena mají rádi větší počet opakování, mají rádi narvaný glykogen, bude to bolet, bude to hořet a metabolický přetížení nám bude vystřelovat, ty vole, mozek z kecek. A to přesně od tohohle FST7 chceme. Těším se. Tak jdem na to, držte mě palce. Optimálně trefený. Když se trošku lidi netrefíte, zkuste zpomalit pohyb, pokud lehčí váha, pokud jste to přepískli s váhou, trošku rychlejc. Ale nezapomínejte na to, že musíme cvičit daný sval, to znamená žádný plácání, ale opravdu cvičit. Na výdechy se to počítá dobře.
Yes! Lidi, boží, ramena jsou super opravdu tak, jak jsem čekal. Teče tam krev. Nezapomínejte dejchat, ať opravdu se okysličuje krev a všechny ty živiny se tam derou. Cvičením naznačujete vašemu tělu, kam tu krev má posílat. A s pomocí kyslíku tam opravdu doteče. Samozřejmě se sacharidama z předchozího jídla, ale to už moc plácám. Let's go! To je dost na hraně. Teď bych asi mohl 12, ale že jsme na videu, nedám 12 a dám 52. Woo! Yes. Můžeme vyzkoušet například i leg press. Mám takový blbej pocit, lidi, že to je katastrofálně špatný nápad. 50 opakování na leg press? Na nohy? No, na výpady by to bylo asi horší. 50 na levou a 50 na pravou. Každopádně leg press si myslím, že bude taky docela crazy. Takže myslím si, že na závěr videa to bude trošku ukřičený. Let's go! Zkusím si dát 200 kg na začátek a uvidíme. Absolutně nemám představu, jak to dopadne. Jediný, o čem představu mám, že to bude pain. Smrt přichází, ale proto to tady máme. Zkusím to nepokládat. Myslím si, že je to blbý nápad, ale zkusím to. Tempo rychlejší, když jste to přehnali s váhou, pomalejší, když jste mi dali moc lehkou váhu. Zkuste, ať každá desítka je celkem těžká. Let's go! Osm, na to dechání je to dobrý. Představu, jak vykonat FST 5? Já jo. Tak Patriku, dík. Vole. To by byla ukázka, jak vypadá FST 7. Patriku, ještě jednou díky. Velmi zajímavá zbraň do mého arzenálu, ale myslím, že dneska lidi viděli, že i když mi to přineslo úsměv, tak druhý den se pravděpodobně nehnu. Každopádně, pěkně to bolelo, lidi, ať to pěkně bolí vás. Přeju příjemnou zábavu, cvičení, nemusí to být jenom voprus. Opravdu vás trénink může i bavit a můžete dělat logický, rozumný i zábavný věci pro vaše svaly, aby to pořádně rostlo, abyste spalovali kalorie a byli v pořádný
světě, jako třeba já. A prostě obecně můžete cvičit like a superhuman a dělat, co vás baví. Takže pokud byste chtěli, videu dejte like, napište do komentářů, až to vyzkoušíte tuhle techniku, jaký to bylo. No a zároveň nemůžu si odpustit aleslamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli mě jako vašeho kouče přes e-mail sestavit jídelníček, sestavit trénink, tyhle ty techniky také plánovat, protože to se svými klienty dělám pro správné bloky a v rámci zařazení všech tréninkových plánů by to mělo smysl, nebyli jsme přetrénovaní a byly tam zároveň dobrý kontroly v rámci svalové regenerace, tak jsem tady pro vás, pro kluky, pro holky, starší, mladší, je to úplně jedno, všichni, kdo chtějí makat, tak budeme makat a zlepšíme se. Uvidíme se zase někdy příště, ahoj.